Dalším navštíveným městem v Německu je právě Rostock. A my už se nacházíme u Baltského moře, nebo Ostce, Severní moře. A za námi je nádherná bárka, velmi typická pro zdejší přístavy, které jsou opravdu obrovské. A my za chvilku otestujeme vodu, která na první pohled možná smrdí trošku rybinou a možná, že se i vykoupáme. Už jde loď. Ty jabka jsou úplně jináčí. Jo? Než u nás, takové pevné. Jak bych měl, ale moučné takové. Ne, já doufám, taky mi už to zimní rok. Jak jsem večer byl, tak už to musím nebejt, když se tak hecnu a tady tak dva měsíce, víš co. Ale to bych asi, jo. Vojta, čau. Ahoj, televizi Kavátice, zdraví z Rostocku, Vojta a Domka. Ahoj. Tak jsme u majáku tady. Nádherný pohled otevřeného moře severního. Uvidíme za chvíli, zkusíme, jaká je teplota, jestli tam vlezem vůbec počasí, no. Trošku chladněji, ale uvidíme. Celý děda. U majáku jsme. U majáku, no. Takže my se jdem koupat, určitě si zůstaňte s námi. Čau, čau. Ale říkáš, že určitě dobře, ale že by možná nějakou... Tak, Lukáši, jdeme pískem, to nezažíváme, takže jaké to je. A nejsme v pískovně, jsme na pláži. Lukáš. Ano. Feeling. Au. Co? Jsem z toho dostal křeč. Je, rád se to dívej. Je. Brodíme se. Ahoj. Adej. Právě jsme v Rostocku na pláži a chystáme se na zajímavou podívanou. Marku, jak se cítíš po prvních sekundách no, v moři? Podívej se, teď už mi spadla husí kůže, jo, ale jako ten první pocit, no už mi zase nabíhá. No my tam každopádně vletíme. Lukáši, pojď! Jdeme do toho. Pojď, tři, pojď, jdeme, tři, dva, jedna. Jo! Blázni. Marečkovi je zima. Lukáš se radši moc nehýbe. Voda by ho odpoukla, svalila. No Marek hlásil, že voda má asi 18 stupňů, takže už je nějak daleko už. Už ho ztrácím, a tady je. Ale vody je pořád málo. Další blázni. Abyste neřekli, že jsme straví s Domkou, tak my jsme se taky odpadlali na nožičky, ale je to fakt studené. Ježišmar. Já bych řekla, že to má tak minus 200, při vyjasnění minus 300.
Ježišmarja, ale to je strašně studené, já mám prostě kožit úplně všude. A můžeme říct, že jsme byli v moři, i my. Stojí mi v chlupy, nejde to vidět. No voda, čistá, ale rozvlněné chaluhy. Ale ne, Lukáš našel krásné muši, krásné muši. Tam někdo kdo to plave? Pan se sádrou. Tady máme pana. Se šel utopit. Pana se sádrou. Zajímavé, žádné vlny, jak to. No, zrovna se nám uklidnilo moře, bohužel. Každopádně voda má tak těch 17-18, si myslím. Časy, jedle. A mám svůj fotku. Jaké to je mít sůl v oku? Spíš písek. No a vlny už dorazily. Lukáši, vlny! Dívejte, vlny. Tyjo, už je tu, dívej! Oh. Tak, vlna už se nás vedá. Wow! Už jsou tu, už jsou tu. Už jsou tady. Nevíme, kde byli, ale každopádně jsou tu! Lukáš, už jste plachtí ve vlnách. Vlny, vlny. Oh. Bojuj! Tak, právě se vám Dominika Koflerová hlásí z Bahama, z Baham. Domče, jak je na Bahamách? Je tady zataženo, asi zatmění slunce předpokládám, nevím, co se děje. No a jinak... Špatné povětrnosti podmínky. Jinak je tu krásně, no, jak v ráji. Ano, ano. Palmy, moře. Květináči, nádhera. Teplo skoro možná. Teď tady máme typický případ, jak jeden robí a dva čumí. Je to všude stejné. Mimochodem, já si vychutnávám výtečnou uzenou rybu. Popí kávu ještě přitom, to je síla. Já bůhky, jo. Postav se tam, ukáž, řekni něco, jestli to bude vidět, že se potápíš. Korály a nějaké živočichové, ale nevím. Ale kde? Ukáž? Tak my zdravíme z oběžné dráhy. Právě sledujete záznam z družice a my se nacházíme přímo u tohohle panelu, kde můžeme sledovat postupný pohyb kontinentů na Zemi. A my už se vydáme skrz Karbon, skrz Devon. Teď se nám rozpadla Panga do Karbonu, velice známé období. Tady už můžeme vidět možná některé známé kontinenty, jak se začínají formovat do dnešní podoby. Křída. Vidíte, jsou to takové ostrůvky zatím. No a už jsme doma. Tady máme Afriku. A tohle to je dnešek, prosím. Jsme v Rostocku, v Německu. No, kdybychom se chtěli kouknout do Zukunft v budoucnosti, můžeme. Vyschnou nám většina moří, všechno se to opět slátá dohromady. A budeme mít jeden velký kontinent. Je to na dotek, jeden velký ocean. Podívej se, podívej, klikni. Tady nám něco říká, že se máme podívat. A to moře. Moře. Moři? Moře. Ocean. Ocean. Podíváme se, nějaký ostrov nám tady vzniká. To ne. Nemáme kde si. Sjeď. Sjedem do dneška.
Nika. Nika, víš, že by nám vznikala na mě? Tak je blbost. Tu to bylo. To? Taky ne. To. Tak, víš. Čekaj, ty gorily, jak by tě porvaly. Já jsem opice. Jo, opice. Já musím... Víš, jeho máma? Já jsem tady kovy. Tomu, kdo by se zavěděl, čistá si, že my stojíme takový kousek od tady to sklo, ale... Kdyby to nebylo to sklo, tak už to nejsem. Jak v Harry. Tady duel. Lukáš Michalek. Je! Michalí netrvá, padá! Ne, ještě se nenot. Michaelo, bojuj! Bojuj! Je tady někdo? Je tu nějaká libuška, která by šla za mě? Aby vypadla z party. Nebo nějaká blbá. Ježíš, to je takhle, jo. Dobře. Mareček nám jede. Na lanovce. Pojď, Marečku. Přijďte i vy, kteří umíte zpívat na Beskydského Slavíka, na casting. Jak se houpe, Mareček, no. Jaký to bylo, Marečku? To bylo skvělý. Já jdu zpátky za vámi. Pojeď. Jaký to nejde. Čau, tak vás zdravím ze svýho apartmánu. Je to super. Konečně jsem se dočekal té červené. Ale malém jsem jim to tu usmažil. Nějak to vypadávalo. A chvilku to i smrdělo. Tak to bylo blbý. Ale dočkal jsem se té červené a ta říkala, že za chvilku mi přijde zahřát postel. Tak budu čekat. Čau. Nazar, jsem nasranej. Musím se uklidňovat. Nikdo nepřišel. A odlehčou si to tím, že mi sem nacpali medvěda. Ale jinak dobrý. Moře bylo skvělý. Jsem nažranej. Nasranej taky, ale to už je jedno. Paní máma, dobrá. Třeba mi narovná záda. Křivý. S hrbem. Pan táta taky dobrý. Syn mě dneska hodil domů. Tak uvidíme, jak to bude zítra. Pozdravujte doma.